Každý den píšu svůj příběh. Když vkročím do místnosti, vím, že první dojem rozhoduje. Každý krok, každý detail, každé gesto je odrazem toho, kým jsem. Úspěch je pro mě víc než jen cíl. Je to každodenní cesta. A dnes jsem zase o kousek dál. Cítím tu sílu, tu jistotu, která ze mě vyzařuje. Cítím tu energii, která mě žene kupředu. Jsem tvůrce své cesty a to mě pohání kupředu. Dílna. Zrozena z kůže.